Vážené přítelkyně, vážení přátelé, nominovaných je pro tuto volbu hodně. Je tady hodně nominačních projevů a já už jsem toho řekl dnes, myslím, dost. Budu rád, budete-li si myslet, že budu posilou sociální demokracie, když mi dáte svůj hlas. Budu se rvát za sociální demokracii ve sněmovně a v médiích, jak to jen bude možné. A budete-li si myslet, že mé zkušenosti bývalého předsedy poslaneckého klubu, toho času předsedy ústavně právního výboru, pomohou sociální demokracii, budu rád hájit její barvy. Ať už to dopadne jakkoliv, přijmu to vaše rozhodnutí s pokorou a tak jako doposud se budu snažit o to, abychom napravovali chyby pravice ve sněmovně. Zmínil bych možná dvě věci, které se snažíme měnit a které činíme z pozic nebo z lavic sněmovních. První věc je otázka exekucí. Několikrát to tady bylo zmíněno, my jsme nechtěli čekat na Ministerstvo spravedlnosti, kde poněkud zaspali, zabývali se jinými problémy, možná vnitřními spory a předložili jsme několik návrhů, které mají řešit otázku nespravedlivých exekucí. Já jsem rád, že jsou těsně před schválením, mají podporu napříč poslaneckou sněmovnou. Všechno jsou to naše sociálně demokratické návrhy, ale to, co je důležitější, pomohou lidem. Už se nebudou opakovat příběhy lidí, kteří přišli o svůj dům nebo byt pro dluh 10 nebo 20 tisíc korun. Už se nebudou opakovat příběhy, kdy byly dětem zabavovány hračky jenom proto, aby se vyvinul větší psychologický tlak na dlužníka. Já jsem přesvědčen, že to jsou všechno věci, které lidé ocení, stejně jako ocení, pokud se budeme snažit řešit otázku církevních restitucí. Předložili jsme ve sněmovně a bohužel díky pravicovým stranám podporovaným KDU-ČSL se nám ještě nepodařilo ten návrh prosadit. Rozšíření možnosti kontroly vydávaného majetku a například toho, aby všechny právní nástroje na možné zpochybnění nebyly v rukou jednoho ministra za KDU-ČSL. Chceme, aby toto ministerstvo nemělo v rukou všechny možnosti žalob a já jsem přesvědčen, že se nám to, byť se zpožděním, podaří. Vážené přítelkyně, vážení přátelé, budu rád pracovat pro sociální demokracii, budete-li si to přát a bude mi to ctí. Děkuji za pozornost.